to říkala matka představa. Chudák malé, ještě aby si klekal. Vyzvykli z domu. To je boží slovo. To je jako... Kvěš. Ano. Nahlas. Ano. Kouříš. Ano. Je dlouho. Přestaneš. Ne. Dej mu do držky. To si budeme psát, pak mu dáš to, no. Vypněte si to. Necháváš si. Ne. Ne. Děláš. Nevíš, o co přicházíš. Už ho asi nebudeme víc trápit, ne? Já nemám víc otázek. Dobře, tak si pozvi teda svou asistentku. Asistentku ke mně. Má za to, že to... Já si tady to přečtu. Takže, milý Milan, už máš